extralize fandíme FC Hradec Králové. Poslední ligové podzimní utkání na stadionu pod Lízátky v neděli 18. listopadu od 17 hodin. Přijďte nás podpořit v utkání proti pražské Slavii. Tak jako sůl i body pro nás budou na zlato. Přijďte všichni na Gambrinus ligu do Hradce. 18. listopadu zabereme proti Slavii.